Takže čest a zdraví vás z DKTV u mého dalšího videa. A tentokrát to bude ze hry Slither.io. Určitě víte, o jakou hru se jedná, protože to točilo strašně moc lidí. A my se na to můžeme jedině vrhnout. Budu se tady jmenovat moc nečum, protože moc nečum. Ano, jdeme to. Kdo ještě neví, což si myslím, že všichni ví, ale to je jedno, tak v této hře jde o to, je to vlastně nástupce Počkejte, to musím sežrat. Ne, já mám v tom celkem lagy, víte. Takže já vám to řeknu teď takhle, abych nemusel mluvit to. Je to vlastně nástupce Agaria. A tady v této hře jde o to, že Agariu, to bylo, že kdo byl největší, tak to je mohl sežrat všechny. Ale tady v této hře vás může sežrat i ten malinký, abyste třeba ten největší. A to je na tom právě, že ta sranda. Nebo mě to teda celkem vadí, protože já jsem noob. A takže to vůbec neumím a to stejně bych se na to první místo nedostal, takže to je jedno. A je to prostě vy buď spacem, nebo levým myšítkem, nebo pravým myšítkem se zrychlujete, ale nesmíte to držet furt, protože vám to žere tu velikost. A vy vlastně musíte ho buď obtočit, aby on do vás narazil, nebo prostě nějak to udělat, aby on do vás narazil. A potom se rozpadne a vy ho sežerete. Tak, takhle to funguje. Tak já teďka dám zase od znova. Fuj, to je hnusný skin. Oko hnusný. Takže musíme samozřejmě hrát, že jo. A zatím tady nikoho není, jo, takže to zatím vypadá v pohodě. Ježiši, ten první, tak ten má celkem dost toho. Furt tady nikoho nevím, tak to nějak tolik jako nevadí. No, moc jídla tam není, i když na mapě vidím, že je všude jídlo. Aha, už tady je hnedka první. Co jako dělá? Když jsem do něj narazil, já ne, on do mě. Ježiši. No. Ale víte, jelikož já jsem celkem dosti blbej, tak já si to budu furt plácat. A nebo ne, nebudu. Nebudu blbej. Stačí, že už jsem. Vidíte. Tak. Jo. Tak. Hnedka jsme větší. A vidíte? No, ale tenhle ten nás určitě obkrouží, takže radši od něj jdeme pryč. Takže když vás někdo obkrouží, to není zrovna příjemný. A nedoporučuji. Oni to všichni umí, jenom já ne, protože já jsem noob. Třeba já teďka chodím do herny, nebo já jsem si chtěl koupit CSko, jo. Ale Segra mi teďka vzala peníze a nevím, jestli by to můj počítač unes. A ještě k tomu já mám, jak bych vám to řekl. No, řeknu to jednoduše. Já se bojím toho, že kdybych se ho koupil, no, za prvý, že kdybych se ho koupil, ale neunesl by mi to komp, tak bych byl naštvaný. A za druhý, kdybych si to koupil a fungovalo by mi to, nelagovalo se to nějak, prostě by mi to ten komp unes, tak by mi to nevadilo za stolik, ale určitě bych to neuměl. No, takže jsem si to ještě nekoupil a se kde jsem teďka počil nějaký peníze, za který bych si to mohl koupit. No, ale takže teďka chodím do herny a hraju tam to CSko, jako nějak moc to nedávám, furt chcípám. Já třeba mám těch 37 kg, jo? Já jako, nevím, třeba miluju tam Skara, nebo toho Auga, AKčko ani tolik ne, spíš Negeva a VPčko. S těma kilem, jo?
mám třeba těch 37 kg, ale mám třeba 25 smrtí. A jako furt tam chcípám prostě. Vůbec jako nemám v tom reflexe a tak a vůbec mi to nejde. No a jako není to nejlepší pro mě. Takže možná, až se rozhodnu, že si to koupím, že na to budu mít peníze nebo tak, prostě, tak možná to bude nějaký let's play nebo tak. Jestli bude jestli. Takže, my samozřejmě musíme tohle, my musíme nabourat do tohohle žížaly, ano, víte, on potom ztratí body z řidičáku a seberou mu řidičák a já mu ten řidičák potom celý sežeru, vidíte? Jednou jsem sežral celý ten řidičák. Teda byl to hnusný řidičák, byl celý červený ten řidičák od krve, jak chcípnul, jo, ale víte co? Ježiši, to se tak blbý ovládá. Sežer to! No hele lidi, tak já jsem v tom hodně hrozný. Dělej sežer to! No, konečně! To teda trvalo. Jen pojď! Jen naraž! Svině. Tak, tohle by šlo. Ne. Ta na mě bez tak obtočí jak flétnu. Vole. Víte, oni ty žížely rádi obtočí vždycky tu flétnu, oni mají rádi flétnu, víte. Já nevím, co to plácám, já nejsem vtipný, jo, takže já prostě nevím to říkat vtipy nebo tak. Já jsem prostě na všechno levý, nevím fakt vůbec nic. No a takže tak. Ale tady někoho zase sežereme, jestli teda někdo nesežr nos. Já ano. Daj, děkuju, čau. Někdy příště, jo. Někdy příště. Ale to ne. Ty hajzle. Ty hajzli. Bazilišek. Tak. Povedeme tento žížalu zelenou. Povedeme to až úplně ke středu, tam, kde se to protíná, protože tam vidím strašně moc žrádla a to já mám rád, že? Ty vole, dělej, sežer to! Jsi tady... Ups. To bylo určitě skenovité. Tam být spíš tam. Tak. Tak, načítej, jen se tak kruč. Vykrůcaj. Tak. Jejte malý. Ale jo, líbí se mi to. Mně se líbí, jak tam ta oranžová z toho úplně vleze, tak kámo, sry, jo, ale já hraju Slytherio jak pán, víš to, takže čus. Kámo, ty mě nesežereš, víš to? Víš to? Ha. Já vím, že mě nechtěla sežrat. Ale jo, to je fakt fun, jak toto. Ne. Ups. Tenhle to zase jako... Ne! Hele lidi, nevím jak vy, ale mě už to přestává bavit. A proto bych řekl, že si končíme
že se blížíme ke konci videa. Dám ještě jednu hru, dokud nezemřu. A potom to ukončím. Jo? Bude toho tak, musí to být tak, protože to neumím hrát. A to se nedá přežít. Takže jdeme na to. Musíme to teďko fakt tryhardit, protože jinak to prostě nebude. Takže já jsem hrozný tryhard. Takže. Generále Žížalo, jak je na tom váš stav? Můžeme na ně schodit náš ultra rychlý nádor? Ano, můžete. Dobře. Zaútočíme na Stalina. Já mám to jasné, generále. A Stalin je mrtev. Stalin padl. Je to tak. Vítězství je téměř naše. Ano, generál. Je to tak. Ještě musíme tu modrou gůžu. Jo, mám ji. To je dobře. Tak, a teďka musíme zaútočit na tohle. Redheada. Ano, je to Vanheada. Tak, musíme zaútočit na tohle. Musíme. Je to naše povolání, víte, generále. Rychle, musíme do akce. Nebo nám tady... Jo, hustě. Tak, lidi, to bude naše. Tahle tára bude naše. Neovládneme server. Jo. Když sežeru tohle, tak to bude OP. Takže jo. Ne, to je to lepší. Tak. Ne. Moc ne. Je to tak rychlý. Tak. Ale lidi, začíná se mi dařit, že ano? Ne. Měl bych se polepšit. No jo. Takže jak jsem řekl, tohleto hold bude konec tohohle videa. Mějte se krásně. Protože to je samozřejmě v životě hlavní. Jestli se vám video samozřejmě líbilo, zanechte prosím like. Jestli u mě nemáte ještě odběr, tak mi ho prosím dejte. A prosím vás o jednu věc, která je v životě taky velmi důležitá. Nebuďte prosím jako já. Prosím, nesnažte se být jako já. Není to dobrý. Nechcete mít skill ve všem jako já. To vám radím. No. Tak to by bylo asi tak všechno k tomuhle videu. A ještě něco. Jestli na tomhle videu bude přes 6 lajků, tak natočím nějaký challenge s Mulligem. Jo, tak to bude. A to je prostě všechno. Takže čus.